Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdar, vítám vás v dnešním videu. No a dneska se podíváme na víkendovku. Věřím, že to bude obrovský shitfest. Teď dokonce 10 hodin nešly servery, takže doufám, že zapneme zápas a hned nám to spadne, to by bylo fajn. Každopádně mám teprve 3 výhry, včera jsem vůbec nehrál, potom nešly servery, no tak se na to nemrknout teďka, takže to zase bude hrůza. Každopádně bude to zápas s tímto týmem a pořídil jsem Ronaldinha, vybrakoval jsem kvůli němu úplně celý klub, ale mám ho konečně. Jako jsem s ním hodně spokojený, to jo, taky aby ne, je to Ronaldinho, že jo. Každopádně toto je teda momentálně můj tým, který jako, je tady Fabinho, je tady David Alaba, tam by to chtěl ještě trochu polepšit, ale bohužel momentálně nejsou coiny. Uvidíme, co přinese TOC, no a já to nebudu zdržovat a jdem se na to mrknout. Tak dobrá, no, tak co bude náš první zápas dne, ukaž to. De Bruyne, ale jo, je Ronaldo samozřejmě, a jinak je to docela v pohodě tým, až na toho Ronska, já myslím, že docela v klidu. To by asi mohlo být hratelné, tak uvidíme, no. Se samozřejmě budu úplně neuvěřitelně soustředit, tady jako veškerá prohra mě prostě zdaluje o top 100 a od e-sportu, takže prostě tento zápas musí být maximálně soustředěný. Věřím, že udržím čisté konto bez problému, že nedostanu ani jeden gól, že dám 13 gólů, že to bude pohoda. Hlavně se musím dát bacha na kickoff, že jo, to je základ. Ježišmarja, už to začíná. Já zase cítím, ježišmarja, to je zase těžko to nážní ti hráči, ty Ty vole, mě přijde zase, kdyby měli 150 kilo, to je hrozné, jenom to zapnem, tak už se to prostě nedá pomalu hrát, jo. Hop. Na zadní. Ježiš, to byla střela, bráško, to teda nevím úplně, jako, jsem viděl hodně věcí, ale takovou střelu jsem dlouho neviděl. No. Ale no tak, Alisone, to se nechytá, tady také střelí, že ne. Je, no tak to tady dlouho nebylo, ty vole, zas centry, ach jo. Ach, chouvej, pěkně, no. Dino. Zazali se, a tak to jsou střely tyhle z 82 metrů, vole, to je na hovno, to je fakt na hovno, já vůbec nic nemám v tomto zápase, jako upřímně, strašné. Anderson, no a zas nic, do prdele práce. No konečně Anderson, kamaráde, aspoň, že ty to umíš trefit, bráško. No Dino, konečně, no tak to zas letí do říti, vole. Jirka, nazdar. Fú, 2-1, výborně. Jako Boris není špatný, to se musí nechat, nebo spíš já jsem špatný, až to bolí, ty vole. Jinak samozřejmě v těchto zápasech se strašně moc soustředím, takže za to se samozřejmě omlouvám, protože prostě já když nahodím tryhard mod, tak se mnou nic nehne. Každopádně, co předvede za starý Ronaldo, doufejme, že nic. No ano, vrať mu. Hej, to je dokonalé, ti můj obránci vždycky, ty vole. Čtyřikrát mu to vrátí, vole, abych se to fakt pojebal. Dino, penalta. Máme tu penaltu, OK, tak doufám, že ji dáme teda, já nevím, kam mám kopnout, dáme to doleva třeba, dáme doleva, sice se obávám, že něco zase čapne, ale to nevadí, každopádně kdo to bude kopat, Dino, ne? Kope to Dino, zkusíme doleva, já myslím, že to čapne. Samozřejmě, jak jinak, ty vole, to je v prdeli, já penalty, abych se z toho fakt taky posral. Hop, nazdar Dino, a je tam gól, 3-1, výborně. Dino. Ilalalala, 4-1, výborně. Tak jako umí to trefit ten chlapec, má to v té nožce sice, tak to už bylo do otevřené obrany, takže jako to se samozřejmě dává i poslepu, že ano. Ale výborně, 4-1, já jsem spokojený. Ještě dostanem gola, ne ty vole. Ale kde pak? Ježkoj oči, to soustřelí, bráško. No, se stává. Tak, máme po prvním zápase, vyhráli jsme teda 4-1, takže spokojenost. No a dáme si teda ještě druhý. Tak jo, tak co bude proti nám tentokrát? No, ježišmarja, Žiru to někdo hraje, tyvo, to musí potom střídat, ne bráško, snad to nehraješ, ne. Každopádně, pokud nebudeš hrát na hlavičky, tak jako se nebojím, ale možná je vše, že ano. Ale kurňa, tady se někdo jako odvážil k zajímavému zakončení, že ano. No, tak dobré, no, tak teď si měl kliku. No a pojďme, Jirka Best, ok, tak ne. Co si děláš prdel, ne? Ok, tak... Fajn, no, tak nevadí, to nevyšlo. No. Tak no, ano. Tak to nedávej, bráško, nevadí. Co už to začíná, ale mně se zdá, že poslední dobou proti mě všichni hrou akorát na centry, já jako nevím, jestli je to nějaká nová meta. Ale jako začíná mi to pěkně srát. No tak tohoto jsem se bál docela, jako že nám dá gola Žiru, ty vole. Ach jo. Ale mně se zdá, že prostě tady Žiruci nabíhá daleko líp za opravdu než moji frajírci, ty vole, to je fakt v prdeli. No a pojď prosím tě, kámo, pojď. No! Ještě šel s tím golmanem, bráško, ještě že tak, díky moc.
Ach bože, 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 to je za zápas, vole, to je růza. No dívej se na to, vole, dívej se na jeho kiko, vole, on si chce dát center. To je prostě, kurva, s čím to furt hraju, vole. A zase dej center, no, a hlava. Myslím, že tady tyto dva zápasy a už si zase pěkně dlouho víkendovku nezahrou, protože to je hrozné, ty vole. Já nevím, jako, no počkej, teď zkusím dát góla. No, tak ne, no. To je utrpení, ty vole, to je utrpení ta víkendovka normálně. To je jak kdybych se sebe mrskal, ty vole. Já nevím, vole, jestli nebude lepší se dívat na Barandov třeba 4 hodiny, než na víkendovku, jako, každý má jiné chutě, že ano, ale, ty vole, toto je fakt průser jak mraky. Prosím vás, naběhněte si, ty vole, ach jo. Zas centr, vole, ty vole, udělá z něco jiného, krom centru a ještě nákupu na Žiruda, ty vole. Já se fakt pojebu z toho. Je soupeř za všechny prachy, ty vole. A jedem znova, vole, centr, hoď si tam centr, brácho. Tak, šikovný. Ty vole, toto mě fakt nebaví proti takovému žebrákovi. Ještě si tam dá, doufám, že si tam dá ještě Ibru teďka, když bude střídat. Je tam Ibra, ale Žiru čel dolů, takže to je, no to je snad ještě horší, ty vole. Já nevím, ty vole, furt jenom, mě už to prostě nebaví, vole, to je furt v každém zápase Ibra proti mě, vole. Aby se všichni s tém, no to běž už do prdele úplně, vole. No a prosím. Tak ne, no. Jsem zase udělal blbost, nevadí. A je to tady znova, vole, zase centra, tentokrát to bude gól. Tak nebude. Ronaldinho, ty vole, ještě že tě mám, bráško, ještě že tě mám, ty ušáku, vole. Jo, no, se není dál golásky kofu, takže že já si vůbec raduju, ty vole. Že já si vůbec raduju, já blbec. No, pojďme, pojďme, hoď tam ten centr. Hoď ho tam. No. Šikovný, nevyšlo ti to tentokrát, nedá se nic dělat. A pojďme centr, správně. To je jediná cesta, no a je to, vole. Jak se mě prdil, tak já můžu jít sám na golmana a ty foukneš faul, ty vole. Ty si bůh, do tém zizi, že? No mně je zle, dámy a pánové, mně je fakt zle. No! No jo. Výborně. Foukni prosím tě už konec, prosím tě, foukni to. Konec, ježiš, už to máme za sebou. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady tohleto video nějak líbilo. Mně teda absolutně ne. To bylo hrozné, víkendovku už asi natáčet nebudu, protože prostě, vole, to je strašné, to je fakt příšernost. Každopádně budu rád za každý like, koment, odběr, popisku a Instagram. No a to je vše, tak se mějte už ujíte dne a zdarec.